Takže čau lidi, tady je Louža a vítám vás u asi 5. nebo 6. let's play ze hry Shakes and Fidget. No a jo, a jinak se omlouvám za to, že jsem nenatáčel tak dlouho, protože jsem byl na dovolený, byli jsme ve Španělsku v Barceloně. No a teď nebudu natáčet tak dalších 5 dnů, to jedu za kámošem na Moravu, takže no a to prostě já vědět, nemusíte. No a zkusím to tam nějak natočit, jestli mu tam bude fachat kompa, jestli mě tam vůbec pustí. No a nebudem to zdržovat a začneme na S24, kde máme postavu X Louža X, už jsem level 41. No a jo. No a to je asi, jo, jinak se mi zvedla pozice. Byl jsem na něco, koukneme se kolikátka je šrečík. Takže nic novýho. Počkáme, až tu doběhne quest a zatím se přesuneme na S20, kde máme postavu Martin 05. Už jinak vidíte, už jsem level 108. Mám jí koupit, nemám jí koupit, no, seru na to. Hovno, já to nemám. Ty vole, já jsem debil. Jo, pivko, tak. Nice. Zavneme tu nějaký quest a... What? Už jste to někdy viděli lidi, jestli jo, tak mi to napište do komentáře. Jestli už jste to někdy viděli. Ale to je, ty pičoj, to je totální chujovina. Jsem ještě neviděl. No a zkusíme arenku. Na koho třeba... Koho bychom zkusíme třeba tady toho. Hrx, trk, no. Je to 106 mage, já jsem 108 luk, tak doufám, že se nám poštěstí. Kryt, do prdel. Pojď kryta. O nic. Jo, jinak vám ukážu podzemí. Už aby jsem odemklo tuto, že koupíme pak houbičky a pojedeme XP, takže už se docela těším. A přesuneme se... Cože? What? Aký lak? Ty pičo, jo, dobrý. Na S1, na hovno S1, S3, kde máme postavu Kozákomet. Tuto mám postavu dohromady. Ty vole. Tuta postava je dohromady. Tady s mým kámošem. Můj Facebook a jeho Facebook. No, to je asi všechno. A ještě se na S1 skočí. A ještě se přesuneme na S1. Kde nám bliká quest. Nice. Jinak taky dost dobrý fail tady. Zkusíme tu koho? Válečníka černý chlebek. Teda válečník černé lebky. Snad ho dáme. Ty píčo, kousek. Pardon za ty sprostý slova. Zkusíme třeba... Hip. No. Jo. Měli bychom ho dát. Nice. Tak.
se na S20, kde jsme padli, tu ty bodky mi padly včera. Asi včera mám za to. Ne včera, předevčírem, jo. A z bose 6. podzemí mi padla tuta epic šála. A jinak elíky mám docela poměrně na dost dlouho. Ještě tady ve zbrojírně jsem nebyl. Ty vole. Že bych ho vzal. Tak jo, bliká nám quest, vybereme to. Zapneme další a já bych řekl, že to jinak ještě vám můžu ukázat. Cech. What? Ty píčo, to jsou lagy jak zmrt. Pardon za prostý slova. Podzemka docela. Teď mě zastavila smrtka a jinosvěťák. Zkusíme arenku, třeba na CC. Což ho dáme, protože je bez elíků. Já jsem na elíkách, no, až na ten životy. A jinak dneska mi padla, ten epic mi padl včera v obchodě, přesně na tuto místě, za 49 050 goldů. No a teď jdeme na S24, kde nám doběhl quest, takže to vyberem a do prdele. No, tak to vyberu. A zkusíme se na naší starou postavu magický louža. No, tak se sem kouknem, jo, goldy, nice. Celkem nice, ale postava na píču. No, na toho mága jsem se trošičku vysral, protože už mě to na něm nebavilo tolik jako na předchozí mágovi. Koupíme za tu jednu hobu prokliknu. Ještě tady risknu jednu. Ale elík na výdrž. No a jdeme ho zkusit. Ale pochybuju, že bychom ho dali. Nice. A epic na všechno. Liboví lidi. Teď zkusíme lstivýho vampíra, kterýho nejspíš nedáme. No. I kdyby jsem si vzal. Ještě vyexpíme ty životy. A poslední houbu do něj risknu a už na ní seru. Nice. S goldama moc radši se chlubit nebudu. Koupím tady tu krávu. Zapnu tu quest. No a to je všechno z dnešního LP. Čerkmánkovo vítězí. No a když tak mi hoďte subíka a to je z dnešního videa všechno a u příštího videa čau.